Letošním programem Lednicko-Valtického hudebního festivalu bylo hned 8 koncertů vážné hudby, které se konaly v Lednici, na Randevu, v Mikulově, v Katzelsdorfu v Rakousku, v Břeclavi a ve Valticích. Závěrečný galakoncert se nemohl konat na krásnějším místě, než je zámecká jízdárna ve Valticích. PKF Prague Filharmonia s mezosopranistkou Alexandrou Jangel a klavíristou Lukášem Vondráčkem zaplnili jízdárnu a v posluchačích tak zanechali nezapomenutelný hudební zážitek. Jak se město podílí na pořádání festivalu? Tak první řadě bych chtěl říct, je pro Valtice čest, že tady můžeme pořádat Lednicko-Valtický hudební festival. Před 4 lety začal v takové skromnější formě, jsme se bavili o jednom koncertu a o podpoře. A já jsem tak nějak jakoby váhal a říkal jsem si, jestli má tento festival šanci tady v té hudbě, která tady ve Valticích probíhá, v té všeobecné kultuře. No ale dneska se ukázalo, že myslím si, že to bude takový nosný pilíř kultury, podzimní kultury ve Valticích a vůbec v Lednicko-Valtickém areálu. Alexandra Jangel je solistkou Vídeňské státní opery, ale již v 5 letech zahájila studium hry na housle u Galiny Turchaninové, které roku 2011 úspěšně zakončila na Moskevské konzervatoři Piotra Ilíče Čajkovského. V 19 letech začala studovat zpěv. Zeptali jsme se, jak těžké bylo vybrat si mezi těmito dvěma uměními. It was very difficult to choose for me before when I started to sing, because it was quite difficult to leave violin. Bylo to pro mne velmi obtížné tehdy, když jsem začala zpívat. Bylo pro mne obtížné opustit housle, protože je bohužel nemožné vykonávat obojí zároveň. Ale jsem šťastná, že zpívám. Má profese mne činí šťastnou. Když srovnáte náš festival s těmi světovými, jak byste ho ohodnotila? Toto léto jsem byla na festivalu Verbier. Je to jeden z nejdůležitějších festivalů klasické hudby. A váš festival je také úžasný. Organizace, obecenstvo, i tato překrásná místa. Takže bych ho ohodnotila jako nejlepší z nejlepších. Jsem ráda, že jsem mohla být jeho součástí a jsem vděčná, že mě sem pozvali. A poslední otázka, jak se vám líbí Valtice? Ano, jsou moc krásné, také ta příroda kolem. Bohužel jsem zatím neměla příliš času si to tu projít, ale zítra to udělám. Lukáš Vondráček je jedním z nejvýraznějších českých klavíristů současnosti. V dětství byl označován za zázračné dítě. Své první veřejné vystoupení absolvoval již ve 4 letech. V roce 2016 jste se stal vítězem prestižní klavírní soutěže Královny Alžběty v Bruselu. Jak na tento okamžik vzpomínáte a jakou skladbu jste hrál? Vzpomínám samozřejmě s velkou radostí a vděčností. Je to jedna z největších soutěží na světě a otevřela mi dveře do mnoha krásných koncertních sálů k mnoha skvělým orchestrům, takže opravdu to byl pro mě velký celoživotní zážitek a soutěž trvala asi 3 týdny, takže tam těch skladeb byla velká spousta. Takové specifikum potom je, že ve finále 12 finalistů tráví týden v izolaci na takovém zámečku za Bruselem v přírodě a tam vám dají novou partituru, kterou se během pár dní musíte naučit. K tomu jsem hrál třeba Rachmaninova 3. klavírní koncert, nějakého Lista, Chopina, Bacha, Mozarta, je to všestranné. Jak jste byl dnes spokojen s klavírem? Já jsem byl nadšen, že tady byl klavír značky Steinway, to je myslím pro všechny klavíristy oblíbená značka, nejlepší na světě. Nástroj se mi zdal, že je úplně nový, nevím, jestli vůbec už někdo měl tu čest na něj si zahrát, takže jsem byl velice spokojen. Co říkáte na nápad uspořádat festival v Lednicko-Valtickém areálu? Je to skvělý nápad, já si myslím, že velice nutné kvalitní hudbu provozovat nejenom v těch velkých metropolích, v těch zavedených nebo moderních koncertních síních, ale právě třeba tady v tomto krásném historickém prostředí. Já myslím, že to tady se krásně hodí a to pro posluchače může být krásný zážitek. Kdybyste měl srovnat Lednicko-Valtický hudební festival s těmi světovými, jak byste jej ohodnotil? Já si myslím, že když mají muzikanti radost z hraní a sejdou se v takovém hojném počtu výborné publikum, tak si to užívám nebo užíváme, ať už je to kdekoliv. Tady je krásný servis, výborně se o nás starají, přátelská atmosféra, takže si není vůbec nač stěžovat. A myslím si, že vlastně pro mě ve finále to o té muzice samotné, ta mě inspiruje, ta mě dojímá a zajímá, takže prostě ať už je to kdekoliv, tak jsem za to moc rád. Jiří Partika, umělecký ředitel a dramaturg festivalu. Člověk, který stojí za celou organizací a kterému patří velký dík za to, že se lidé mohou i zde zaposlouchat do tónu vážné hudby.
Prozradil nám, jak hodnotí celý průběh festivalu a co chystá na příští rok. Já jsem hlavně rád, že všichni muzikanti dorazili ve zdraví. Podle reakcí, co jsem se jich ptal, tak si hru užili. A já jsem velmi rád, že i ty reakce těch lidí je taková, že si to užili snad i lidé. A to je hlavní, vlastně děláme to pro lidi z Jižní Moravy. A jak jste byl spokojený s návštěvností? Bylo to lepší než v loni, když to můžete srovnat? Myslím si, že určitě. Přibylo nám spoustu dětí, ale letos novinkou bylo i to, že jsme oslovili nedalekou školu tady v Berentálu, v Katzesdorfu, kde vlastně nám na edukační koncerty dorazilo asi 40 dětí z Rakouska. Měli dokonce sluchátka, takže je rozuměli. I ty reakce vlastně z té druhé strany byly pěkné. Jsem velmi rád, že jsme letos získali už generálního partnera, firmu ZTF Group, manžele Polekovi, kteří festivalu fandí a vlastně pomohli tomu, aby ta kvalita, ten import muzikantů mohlo proběhnout, těch kvalitních muzikantů, jo, a vlastně všem z týmu bych chtěl moc poděkovat, že se mnou vydrželi, protože se mnou to taky není jednoduché, protože jsem asi hodně náročný, prostě, aby to všechno mělo rozměr toho už docela velkého festivalu. Co máte v plánu příští rok? No tak letošní ročník vlastně byl o těch Lichtenštejnech, vlastně o těch 300 letech knížectví a u Lichtenštejnů trošku jakoby zůstaneme, protože sem patří, 700 let tady byli a oni měli rádi i jiné kultury. To vlastně je potvrzeno tím minaretem, je tam maurská vodárna, takže bychom chtěli tak lehce do toho festivalu vnést takový ten lidový motiv, nejenom folklor, ale také prostě ty lidové kultury, jako třeba Francie má ten šanzon, takže šanzon spojený s barokem, nebo máme, to, jak jsem zmínil, ten minaret, tak máme turecký kvartet, které světoznáme, takže ten orientální motiv, máme tam dokonce romskou hudbu, prostě prezentovanou Janočka Ansábl, který jsme nedávno podepsali, to jsou muzikanti, kteří jsou neméně kvalitní jako ty, kteří byli na letošním roce, takže máme se na co těšit, já se těším na to osobně velmi.